Takže lidi, tam u tohle nového videa, jenom jsem vám chtěla ukázat, jak na nic mám lak ve fónu, jo. Takže teď udělám střih a jsme tady. Takže takže tak. Já teda tuhle season mám fakt rád. Hrál jsem Ranked Battle Royale solo, jakože v duech. Jsem hrál jakože sám v duech. Absolutně jsem tam dominoval. Kámo, jsem prostě vždycky kámo to dávám. Ale kámo prostě tam vždycky jsou nějaký kapři. Že jste jako teď. Jako třeba jsem hrál třeba 5 her. Jen tak jakože for fun. V rankedech. A jdu vám ukázat můj lák, jo. Že prostě to není tím, že jsem špatný, jako že prohrávám, ale je to tím, že buď mám blbý landy, nebo prostě mám ten nejhorší luck ever. Navíc mi teda furt lejtá mužka, takže to bude asi jeden z těch důvodů, podle mě. Aha. OK. Hele jo, takhle tohle. Kamo, to prostě můžu vzdát. Já prostě nevím, ale co už mám dělat. A to nechápu. No dobrý, kámo, zase -2. OK, takže až tlesku, tak zase budu v další hře, takže tak. A jsme tady. Jsme v další hře a doufám, že prostě kámo, nevím. Já se prostě budu muset jako milionkrát víc bildit, nebo já prostě jako nevím, jako co s tím mám jako dělat. Prostě absolutně tomu nerozumím. Fakt jako tomu prostě nerozumím. Tenhle typek, 100% je horší než já. Úplně věřím. A kámo stejně mě zabije. Tohle prostě super dinka, hnusná, plesnivá. Jaké? Takže tak napište mi váš favorite land v téhle nový season, jestli to hrajete. Případně, jestli to vůbec hrajete. Takže tak. OK. Takže jsem landnul. A kámo, já fakt jako nevím, já jsem z toho úplně zoufalý, tyjo. Protože fakt jako nevím, s tím udělat. Fakt nevím, ty kokos. Už jsem z toho absolutně vyčerpaný. Kybro? To bylo nahoře, no. Uc. Kybro! Jupí, konečně jsem tady. Toho. Nemám pumpu, to je hodně na nic. Hodně na hovínko. Jo. Slušně řečeno. Velmi slušně. Prostě to úplně na hovno. Prčic. Oj. To je špatné toto. Okay. Yes. Nice. Best. Kámo.
Najednou prostě mi padnou 2 pumpy. Je dobrý, kámo. Jo, nevím, jestli jsem to říkal, ale tohle je moje jakože prostě favorite lokace, takže to, tohle. Kámo, jakože, abych si to hrozně rád vzal, ale a jo, jak si to vezmu. Kámo, to je teď tak strašně rozlehlá lokace, ty kokos, co to je tohle? Oj, to je... Vlastně, no. Nevím, jak, co si o tom mám myslet tady, o tom, o tu, tyjo. A ne, je to dobrý. Kamo, absolutně nevím, co si mám vzít, asi tohle. Když tak napište mi, co byste si vybrali vy, jestli tohle z toho Compact SMGčko nebo Machine SMG. Napište mi do komentářů. Nice. Mám tohle. OK, kámo. Jak jakože tahle season mi přijde fakt, že fakt dobrá, ale je tady prostě málo movementu. Takže, když, no, je jako, já nevím prostě, no, jak bych to řekl, jako, ani není tak málo movementu, jako prostě tady nejsou jako žádný auta nikde. Prostě žádný auto, takovýhle moment jsem myslel, chápeš, jako jo, dobrý jsou tady ty pitíčka prostě, kámo, ty oranžový prostě, a třeba a tak jo, prostě, no vidíš, tady ty pitíčka oranžový hnusný, ale jako třeba pár shockwaveů občas najdu, jo, to je prostě, ale to je málo prostě, to je prostě málo, jako. Měl by být jako za mě víc movementu, jako. Protože jako to bude blbý. To potom super není jako podle mě prostě dobrý, no. Oj, je takhle. Nice. Okay. Jak vím, že byste si třeba polovina v komentářích vzala třeba tu radši tu infantry rifle, ale já radši tohle striker AR, kámo. Protože pro mě je to prostě takový jako hrozně, jak to mám říct, nostalgický, jo. Že tohle AR je z Chapter 5 Season 1 a to bylo best AR. Já jsem ty season i začal a fakt jsem to jako miloval. Bylo to prostě skvělý pro mě strašně. Tohle striker AR. Takže jako prostě je to pro mě strašně nostalgický, no jako. A já už s ním prostě umím. A umím s ním jako dobře, chápeš, takže. Takže tak. OK, fighty. Let's go. OK. Jsem nečekal tohle z toho. Jak to tam vypadá? OK, to jsem neměl dělat. Jak propadl? Oh, OK, bro, OK. Tak to jsem měl štěstí, jak něco, kámo. OK, to jsem měl fakt štěstí. OK, bro, kámo, co to je, ale... Co to je, bro? Co to je za typka? Já tam neviděl! To je prostě můj lák, no. Když mi vyjde landing, tak kámo, jsou tady takovýhle typce, no. Prostě nerozumím tomu, absolutně tomu nerozumím.
Karton, no. Prostě na platině, na blbý platině jedničce, kámo. Jako dobrý se 33%, ale tohle mě prostě nebaví, jako. To je prostě neskutečný. Na platině jednice jsou takovýhle prostě najďáce, prostě to je druhý den Simpson season. Co jsi tam vzal? Co to je? Co to je, ci kokos? No prostě, kámo. OK. Takže zase až lesknu. Budu ve hře, takže... Jo, jsem tady. Takže nice. Jsme v další hře. Zase další hra plná painu. No. Úplně to cítím, to zase bude pain tohle. Kámo, tak je taková zvláštní věc, že prostě, kámo, teďko znovu v lobíčku prostě nemůžete buildit. To určitě všichni víte, co hrajete Battle Royale. A nezapli jste hned, kámo, Steel Brainrot ve fonku. Kámo, to je další věc prostě, kámo. Je ve fónu, je prostě nová Simpson season. A kámo, některý lidi si prostě místo toho, aby instantně zapli Battle Royale, instantně zapnou prostě Steel Brainrot ve fónu. Kámo, za prvý, když už, tak jděte, kámo, prostě hrát Steel Brainrot, kámo, ve fónu. A když ani to, tak kámo, aspoň si nechte ten čas, kámo, dejte si třeba 5 minut na to, abyste šli aspoň jednu hru do toho Battle Royale, kámo. Aspoň jednu hru, fakt, užijte si fóňo. Protože Steel Brainrot ve fónu fakt není Fortnite. To prostě není Fortnite. Nechápu to, kámo, prostě... Nevím. A jestli tady mám prostě, kámo, někoho na videu, prostě, který si instantně zapl Steel Brainrot, tak prosím, nedělej to. Budu mít z tebe mrtvici. Fakt. Věř mi, prosím. Já, když jsem to viděl, tak, kámo, fakt jsem měl malý infarkt. Bylo to strašný, fakt. Pomoc. Ale dobrý, už to nebudu obkecávat a jdeme na to. Keď jsem to... No dobrý, kámo, zase. Proč mi to metle? Hele, proč mi to metle? Prosím. Stop it. Nedělej to. Prosím. Nech mě. Dobrý, kámo. Kde jsou, kámo? Jak? Kde? Co? Jak? Proč? Okay, bro. Kde? Kámo. Chcípnu prostě. To úplně vidím. Se ze zádu, vole. Nice, pojdu třetí party. Jo, to jsem prostě mohl čekat. Kámo, prosím, proč? Nic, kámo, já tohle prostě končím, nebaví mě to, nevím, co mám prostě dělat. Nevím. Příští video bude z kreativu, protože já tohle fakt nedávám. Jo, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, případně odběr. A napište něco hezkého do komentářů pro algoritmus, víte jak. OK, tak jo, tak uvidíme se u příštího videa a čau.